Machado v černém, Masato Shiono, Japonec podává. A podobné problémy jako před ním musíme mít na paměti, že Machado už jednoho obranáře má. On u těch úderů dokonce skáče, teď jsme viděli, že při tom backendovém pokusu vyskočil. Machado si na ten způsob bude muset zvyknout. No, ale ten byl velice rychlý a nenechal se překvapit. Konale. A dokáže z něho vytěžit. Stav je 8-8 v prvním setu. Snažil se backendem zahrát vítězný úder do druhého setu. Philus nehrál dobře a navíc Machado ho k ničemu nepustil. Což se v tomto případě nedaří. To je jednak nevyzpytatelně a jednak vrátí i nemožné. Snažil obíhat celý stůl tím backendem. Co dokáže Shiono vrátit, s jakou lehkostí. Jeho kočkovitý pohyb. Ale dochází trošku trpělivost. V některých fázích se snaží zakončit ten balón možná trochu dřív. Že nakonec stůl přestřelil. K 5 setballům v řadě, takže velmi komfortní situace pro něj. No. Výborný servis, kočkovitý, mu nepřekáží ani ta poměrně dost malá postava. Carlos Machado, ale v tom předcházejícím setu vedl v úvodu 3-1 a pak se vývoj setu a ten sklon rakety na ten forehandový topspin. Nádher. Mnoho pokusů a mnoho příležitostí napravit tuhle chybu.
Stále musí Machado být ve střehu a pořád se něčeho obává. Shiono stále drží tu svoji herní linii, ve které od začátku neustoupil ani o píď. Byl pro Shiona tím nejtěžším soupeřem, jakého tady zatím měl. A nesmíří. Celé určitě bude bojovat dál. I o tenhle ten třetí set. Carlos Machado a bude mít teď 2 servisy. To není v tomto případě. Tady se jasně zdá, že přeci jenom o ten krůček navrch a o malink. No a jsou tady zase 3 setboly. Tu za nepříznivého stavu 0-3. Vítězství potřebuje vyhrát všechny zbývající 4 sety. Nicméně nic není nemožné. To je trošku jinou hru. Pořád jenom neútočil takovýmhle způsobem. Útok zkouší prostě všechno, ale zatím nefunguje nic. 3-0. Proti takhle houževnatému soupeři, který vrátí nemožné, to vůbec není jednoduché. Teď dlouhý servis. Nestačil. Jen velice těžko dělá body. Stojí ho to strašně moc sil. Tak tady odehrál výborný turnaj a i ke svému druhému vítězství. Jo. Machadovi ani jeden jediný laciný bod. Tak myslím, že si diváci užívají několik posledních balónů tohoto finále. Doufám, že nebudu špatným prorokem. A to by v tom byl čert, kdyby jeden z nich nevyužil. Využil hned ten první. 27letý Masato Shiono se stává vítězem turnaje Czech Open v Olomouci. Poráží ve finále Španěla Carlose Machada jednoznačně 4-0 na sety, když soupeři povolil